přistoupit k vyhlašování vítězů. 5. místo obsadila Maruška Mišíková za svědomitou práci při vedení fotbalového dorostu a získává za tento výkon poukaz na masáž unavených údů. Protože Maruška Mišíková zde není přítomná, já bych vyzval někoho z členů šindelářů. Takže vidíte, že my to dáme, my to dáme, my to dáme, my to dáme. 4. místo, to znamená takovou tu pomyslnou bramborovou medaili, získává Mirka Meškánová Branimůra. Mirka získává tuto cenu za odvahu a chrabrost při masopustním reji a získává s tím i poukaz na ošetření pleti a masáž z důvodu uvedení obličeje do původního stavu. Tady vidíte, jak si olympijský výbor cení toho, že sportovci vynaložili veškeré úsilí k tomu, aby vůbec průběh olympijských her byl dokonale zvládnutý. Já bych poprosil Mirku, aby tady s námi zůstala, podobně jako tady zůstanou další, protože 3. místo, to znamená bronzovou medaili, získává Lída Šimečková za dokonalou imitaci Kateřiny Neumanové a získává poukaz na masáž zad a šije neboli nápravu mrtvolné stuhlosti. To znamená stříbrnou medaili získává Verča Pavlíková za výkon nejlepšího bobisty Škluzal na Taviče a získává poukaz na antistresovou masáž kokosového ořechu. To znamená zlatou medaili, získává František Vrátný za skok na rampou. Abyste byli v obraze, tak František to získává, ten poukaz, který je s tím spojený, tak získává na masáž mužích nožiček. On si to totiž zaslouží za svůj výkon, skutečně. Františku, když dovolíte, já bych předal prvnímu z vítězících slovo. Já děkuju olympijskému výboru, že mě nominoval na poslední chvíli, předvečer olympijských her. A je vidět, že se budeme muset hodně věnovat mladým a trenérské činnosti. Protože práce je moc. Na tomhle úseku to je nemoc práce. Já jsem na ty plosky netrpěl. Jak se na našich olympijských hrách soutěžilo? Bylo to poprvé a velice náročné. Ale příště všechno vyladím a trénuju a myslím si, že to vyšlo. Já jsem teď na ministerstvu, takže tam je mi dobře a dluhy nedávám Liberci. Všechno se mi moc líbilo a jsem ráda, že to vyhrál Frandra, protože to nebylo Tohle jste mi dej na to fouknout, jo? Takže pomůžeme, takže všichni výherci pojďte fouknout na ten oheň. No a je to tady! Olympiádu máme pro letošní rok za sebou a můžeme se těšit na příští rok. Jsou naše cestní salátí, tak bez vedle, a nebo lopaty, když něco nejde, řeknu, co dá.
pár.